Takže čau lidi, já jsem Ondra Slep a vítám vás u mého dalšího videa a dneska si zahráme Jump Maze na jednom německém serveru. Jeho IPinu vám dám do popisku videa, je to i Provares. A já doufám, že se vám bude video líbit, je to něco jako Jump League, jenomže tam není deathmatch, takže se to jmenuje Jump Maze. Tak jo, jdeme se tam připojit. Sakra, to plní, chvilku počkáme. Jinak já ani trochu nevím, co ty věci znamenají. Takže nebudu se asi nějak říct. Jo, a jsem se Marvexu Wrestlers Pack. Ne, nedělám mu reklamu. Ale Wrestlers Pack se mi líbí. A až tohle dohneme a až to vydám, ale to byste to neviděli, tak budu možná natáčet ještě jednu miniéru s kamarádem, pokud on bude mít čas. Jo, dobrý, tak už nás to partál. Aj, zase labirint. Já se trochu snížím zvuky. Jedna. A jdeme na to. Jedna, parkour moc neumím, takže někdyž tak omluvte za moje parkourné skilly. A já jdu blbě, určitě. Jo, šel jsem blbě. Next, mám checkpoint. No, to je tohle mapa, to nesnáším. Kolikátej jsem? No, není to zrovna nejlepší, sakra. To já jsem to před chvilkou hrál a šíleně jsem to vyrageoval, takže když tak se omlouvám za nějaký rage. Pojď, ne, jo, jinak tenhle blok si tam můžete položit jako pomůcku a já se pokusím je nepokládat moc. A ten server se jmenuje Play Infinity, myslím. Jo, Play Infinity. Máte to u tabulky tady. Pojď! Nice. Ne. Jinak ty bloky se vám doplňujou sami. Já se budu rageovat. To, co? Tady to týpek už skoro má hotový. Si tam nedoflyoval, ne? Jako vím, jaký moduly mě tady čekají. Pojď. Nice. Ne! Ježišimarja, já jsem přeskočil checkpoint. Já jsem pitomej. Pojď. Nice. Pojď. Nice. Jo, tak tohle ale minule nebylo. A jako dobrý. Je tohle dobrá mapa, jdeme. A už máme ty 4 bloky, to je celkem dost. Pistny. Oh. Aha. Provedu again. Nice. Ne, zase. Kolikátý jsme? No, nejsme na tom nejlíp, ale zase ne nejhůř. Jsme tak, no, jsme třetí od konce. To je špatný celkem, no. A? To jsem musel udělat, protože já takhle neumím skákat.
tak asi. No začíná být celkem naštvaný. Jinak omlouvám se, že je slyšet moje klávesnice. Já budu mít nějak v březnu umítnout. OK, tak to jdeme nice. Budu mít novou, takže by mohlo být lepší, ale sakra. Bludiště. No, labirint. To nesnáším. To mi tak šíleně nejde. Labirint. No, tudy ne. Pojď tudy. Nice. No, roušky. No, a už jsme tady. Ne! To mi prostě nejde. Ne, a to ne. On už to dokončil. Já si myslím, že si můžeme dát další hru. Mě už ten parkour vůbec nejde. Ach jo. Já nevím. Jo, já se kouknu, jak dlouho natáčíme. Jo, tady máte to Hypercam 4. Tady to je. Pojď, jak dlouho natáčíme? 6 minut. No to není moc. Si máme na 3 hry. Si máme tak 3 hry. Že jako to je celkem málo. OK. O, tady to koule je dobrá. Tím si udám fotku. Aha, tak nejdu. Ne, on je to i zase. Ten týpek, který to vyhrál. Že jo. To nevím, co znamená. Ale chápu to. To je něco jako německý GG, ne? Ne. Nebo špatně. Jo, ale tohle je dobrá mapa. Tohle mapa se mi líbí. OK, takže musíme tudy. No, ale kudy? Ne, to most. Ježíš, já se zaseknu hned na první modulu, snad ne. Snad není možné. Počkat. To mi neříkejte, že já jsem předtím šel dobře. Já jsem předtím šel dobře. Ne! Ještě, že si tu cestu pamatuju. To bych byl totálně v háji. Jinak vím, že mě slyšíte nějak špatně. Já nemám moc dobrý mikrofon. Takže mě slyšíte normálně, jako když někým voláte. Třeba když si voláte s kamarádem přes Skype, tak mě asi slyšíte vy. Prostě moc ne. To není dobrý, ale zkusím si koupit lepší mikrofon a doufám, že to bude lepší. Ne, tam jsou houby. Mořský houby, to je ten nejhorší modul, který tady je. Ještě, že mám 3 ty kameny. Minule jsem nepoužil ani jeden. Ale nevím, jak na tom budu s houbou. Jo, ten týpek zase už vede. On to tam snad flyuje, ne? To je ten D3PP. No jo, mořský houby. My nejsme kamarádi. Tak
Takže já jdu použít první blok. Wow, ne, že se nezničí, dobrý. On se po chvilce, ten blok se zničí. Ten druhý. Ne. Tak ten se zničí. No jistě, já to skočil. Ale tohle už ne. Proč neumím parkour? Proč? Ne, mě snad odchází mezerník, tyjo. No, mě odchází mezerník. Ještě, že budu mít tu novou klávesnici. Bože. No týhle už nejde moc hrát. Ale myšku si nechám. Láje. Nice. Ne, Ježiši Maria. Proč já? No jinak s Lukášem už moc nebudou vycházet videa, protože oba dva máme hodně školy. Já jsem právě, tak musíme se učit. Tak musím čekat. Co to je za mapu, tam ten pumpkin? Můžete vidět tady v boku. Tady takhle. Tak pojď, já to risknu. Jestli to nedám. Do háje. Já tady něco fakt rozmlátím. Jinak na mém kanálu Prolinga 2006 můžete najít videa se stejbotama. Nice. Ne? Ne! Do pytle. No, ty týpci už to skoro mají a já se... už to dokončil. Natáčím už 12 minut. OK. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr či koment a já se s váma zase budu loučit. Čau.